U téhle díky je popis na stránce výrobce velmi stručný. Je to robustní velká vojenská dýka. Dokonce je tam zmíněný, že to je dýka na celý život, že vydrží i drsný zacházení, ale skutečně oproti jiným dýkám tohle se dá použít i jako outdoorový nůž, kromě snad batoningu, protože to si budete mlátit do té čepele nebo do toho ostří z vrchu. Dokonce tam je zmínka o tom, že to je útoční nůž. Tohleto spojení se už moc často nepoužívá. Ono to možná souvisí s tím, že firmy jako Google tyhle ty klíčové slova jako útočný bojový nůž nemají příliš rádi. Když si chcete na tohleto spojení slov zadat reklamu, tak to nejde. Myslím si, že jednodušší by bylo zvířecí porno, než bojový nebo dokonce útočný nůž, to vůbec to je sprostý slovo, útočný nůž. Takže naše slabožská společnost, pseudohumanistická, se vyhýbá slovům, který vyjadřují většinou pravdu. Často se tomu zbytečně vyhýbají, nevím proč. Zvlášť za současné situace. Ale zpátky k noži. To opravdu, co se týče použití, velice účinná a pěkná zbraň. Pouzdro celkem standardní.